그러니까 여기는 지금 한 번 더 주면은 여기는 왜냐면 침을 때 보면은 Normally To je ta vojenská technika, co se stýká, teď jsem byl ve 2 firmách, kde už tím stýkají auta. Tak vlastně jde, Kdyby jsme měli tohle, tak už dá rozdisko, říká, že na to má mít vždycky 2 až 2,5. Když ho nemám vedej, on se na to přijlet, tak já si jdu přijlet. Je maximálně nějaký přijlet, ale to na zřejmě normálně dějí maximálně musí stát. tak si ne. Tak jestli ho máš, tak ho přines, on si k tomu šupne. No. Máš ho? Tady. Tak ho přines, když tak. Tak nám to ukážu.